Dámy a pánové, nasaďte klobouky, já vás vítám u mého dalšího vlogu, ve kterém se podíváme na to, jak psát scénář. Ano, slyšíte dobře, budeme si povídat o tom, jak psát scénář. To je vlastně dobře, taky si někdy pokládám otázku, proč bych měl jenom číst sakra, když můžu i psát. Mám ruce, tak můžu psát. Jenomže ruce na to, dámy a pánové, nestačí. Není to jenom o rukách. Je to totiž taky o hlavě. Ale jestli to cítíte tak, že na to stejně máte, no tak pojďme na to. Nyní si položíme základní otázku. Jak vlastně začít psát? Co mám udělat, abych mohl začít psát? Nikdo učený z nebe nespadnul a pán Bůh taky nestvořil zemi za jeden den, ale trvalo mu to celých 7 dní. Začít psát možná bude ještě trošku delší operace, než to stvoření země bohové. Pojďte sem, já vám řeknu tajemství. Vy totiž nejste bohové. Ani já nejsem Bůh. Nebo jsem Bůh? Jsem snad Bůh? Asi nejsem Bůh. A v dnešním díle si řekneme, jak vůbec začít psát svůj první scénář. Protože než začnete psát, musíte si nejdřív uvědomit, co vlastně psát chcete. Někdy prostě tak sedíte, přemýšlíte a říkáte si, tohle by byl dobrý nápad, tohle bych mohl napsat. Jenomže pak nevíte, jak to má skončit, nebo nevíte prostředek, nebo možná nevíte začátek. A já vám řeknu, že na tohle všechno můžete zapomenout. Takový myšlení z té hlavy úplně vymažte, protože začít psát neznamená vědět, co budete psát. Nejdůležitější totiž je dokopat se k tomu vůbec začít. A až začnete, nesmíte předčasně skončit. Mimochodem, to asi platí i v jiných oborech, než jenom v psaní, že? Pokud máte problémy se soustředěním a takzvaně dokopat se vůbec do té činnosti, toho psaní, no, tak vám poradím jednu takovou věc. Je nejlepší si říct, dělám to pro sebe a najít si ve svém dni aspoň kousek času, kdy si uděláte fakt čas jenom na to psaní. Základním elementem toho, abyste něco napsali, je mít klid. Klid na práci. Takže nekoukejte přitom na žádný DVTV, na Slonkovou s Kubíkem a už vůbec přitom nelovte Pokémony. Tak jo, ale dost srandy. Sedli jste si k bílému papíru a říkáte si... Sedím tady už hodinu a furt to nepřichází. Jo, bílej papír, ten je ze začátku hodně frustrující, ale věřte mi, že přijde mnohem horší situace. A to bude fakt, že ten papír najednou nebude bílej, ale bude jich stovky popsaných a vy nebudete vědět, co s tím. Nevěříte mi? Tak já vám ukážu svůj první scénář. Dámy a pánové, představuji vám svůj úplně první scénář. Filmový scénář. Vypadá sice celkem v pohodě, ale není v pohodě a já vám vysvětlím proč. Dámy a pánové, tohle je možná dobrá bible, ale určitě to není dobrý filmový scénář. Nebo možná pokud byste psali třeba Pána prstenů trilogii, tak asi jo. Nicméně já byl tak drzej, že tenhle ten scénář jsem posílal producentům. A oni si ho museli vytisknout, pokud si ho chtěli přečíst. Myslíte si, že tohle si někdo vytiskne, aby si to přečet? Už se vidím, jak mi to přijde do schránky a já si to vytisknu. A řeknu si, ten neznámý autor Petr Smazal napsal pěknou detektivku. Tak si to jdu přečíst, udělám si na to večer. A potom zvednete tohle. Takže jasně, tohle asi nikdo číst nebude. Možná jenom vy jako autor, ale možná taky nějaký kamarádi, já nevím, když je přemluvíte a řeknete jim, máš si to celkem přečíst. Prosím, dalo mi to strašně práce. Nebo rodiče, protože ty vás mají rádi a ty si přečtou cokoliv od vás. Dejte to rodičům. Takže jo, takhle ne. Je to mimochodem dobrý těžítko a dá se tím podložit stůl, ale jinak to není dobře. Filmový scénář by měl mít na délku vždycky co stránka to minuta. Jasně, tohle pravidlo neplatí úplně vždycky, ale mělo by to tak být. To znamená, že na jedné normostraně máte jednu minutu. A pokud to chcete vědět úplně přesně, tak někdy skriptky používají takovou jako metodu, kdy říká, že to je 45 sekund. Tím nikoho neurazí a ani jim nic neuteče. Jenomže můžete napsat taky klidně stránku, která bude mít 10 minut. Protože stránka není vždycky minuta. Ale my se teď na začátku takovýma pravidlama zatěžovat nebudeme. Řekněme si, že prostě ta jedna stránka je minuta. Čili v případě mého prvního scénáře je to 262 minut. I kdyby to byla velká pecka to, co jsem napsal. Umíte si představit, že budete 262 minut v kině dívat se na detektivku? Jasně, kdyby to natočil Chris Nolan, tak bych to možná i vydržel. Ale vaši detektivku s velkou pravděpodobností Chris Nolan točit nebude. Tak a teď zásadní technologická otázka. Vždycky, když chcete začít něco dělat, tak se asi zeptáte, jak mám začít a v čem? Když byste začínali být youtuberem, asi byste řešili, v čem se to střihá, jak se to dává na internet, v čem se dělá grafika. Stejné otázky si musíte pokládat i při tom, když chcete začít dělat scénář. Protože i scénář se píše ve speciálních programech. I když teď mě nějak tak napadá, že nejpoužívanějším programem v České republice je pořád Word a v České televizi ho doslova milujou. Zdravím tímto Českou televizi. No, ale to nechme stranou. Ve Wordu samozřejmě psát můžete, ale je to trošku oprava. Řekl jsem oprava?
Nechtěl jsem říct otrava? Jak chceš psát, když neumíš ani mluvit, kurva? Čili řekněme, že to s tím psaním myslíte vážně. Word tedy dáme stranou a budeme se bavit o tom, co je program pro takového začínajícího scénáristu. A já vám, přátelé, doporučuji Celtics. Celtics je momentálně online, můžete si ho stáhnout úplně zdarma, má cloudový úložiště, za který se musí platit, ale to vy stejně využívat nebudete. Takže v klidu. Když poprvé Celtics otevřete, tak se možná trošku leknete. Je to vlastně takový textový program, který je trochu smíchaný s takovým frontpagem starým, jestli si ještě pamatujete, co to bylo, v tom se dělaly webové stránky. Takže to vlastně pracuje s nějakým kódem a má to nějaký předvolený funkce, aby vy jste nemuseli všechno dělat. Co tam jako budu dělat, když chci jenom psát? Věřte mi nebo ne, až budete psát scénář, budete opakovat nejčastěji tyhle věci. Mezerník, enter. Dialog, jméno postavy. Kolikrát chcete asi napsat jméno Karel, když píšete celovečerní film? 500krát, 300krát, 200krát. Myslím si, že v půlce psaní svoji postavu prostě přejmenujete na Tondu. Ale to vám moc nepomůže, protože Tondu budete psát taky 200krát. Proto Celtics a všechny programy pro scénáristy umí tyhle věci si zapamatovat a vy to psát nemusíte. Stačí, že ťuknete, uděláte K, a on ví, že myslíte Karla, čili vám to doplní. Stejně tak vám to řádkuje tak, jak by to asi mělo logicky jít. Takže vždycky začínáte tím, že napíšete hlavičku scény. Potom dáte Enter, píšete akci. Dáte Enter a logicky začnete psát postavu. A když dáte Enter, tak začnete psát co? Začnete psát dialog. A takhle pořád dokola. Takže to znamená, že pokud po akci nechcete psát postavu a dialog, budete si to muset trošku přeentrovat. Ale pořád je to lepší, než kdybyste to museli dělat ručně. Protože tabulátor je možná dobrý kamarád nějakých účetních. Ale určitě ne scénáristů. Takže jo, obecně už víme, v čem psát. Podrobněji si to ukážeme v příštím díle, ale teď musíme jít na samotný začátek. Chci začít psát. Jak to mám udělat? Teď vám řeknu něco, co se vám úplně líbit nebude. Jestli chcete začít psát, musíte totiž nejdřív začít číst. A já nechci číst, já chci psát, já nechci, aby jsem četl jiný autory, já chci, aby oni četli mě. Tomu sice rozumím, ale jestli chcete začít psát, měli byste mít velkou slovní zásobu, velmi dobrý všeobecný přehled a samozřejmě nesmíte být troll, ale to asi víte. Čili četba a přečtěte si všechno možný a od jiných autorů. A teď přichází to tajný, čarovný čarokouzlo. Čtěte si scénář. Pokud chcete být scénárista, čtěte si scénáře. Asi kdybyste chtěli být zedník, tak taky budete asi dělat to, že budete chodit a dívat se na to, jaký jsou trendy v zednictví například. Takže si zkusíte nějaký ten baráček postavit doma na zahradě. Scénář začínáme psát až potom, co jsme si jistí, že vůbec víme, jak má vypadat. A to znamená aspoň jeden si přečíst. Já vám doporučuji přečíst si jich víc. Scénáře na slavné věci, jako je třeba Breaking Bad, nebo jiný americký seriály, americký filmy, nebo i český filmy, i když tam je to trošku horší, můžete najít na internetu. Stačí si zadat do Google třeba Breaking Bad Scripts, nebo Better Call Saul Scripts. Já třeba jsem začínal doktorem Housem, napsal jsem Dr. House Scripts. A když už si ho přečtete, je dobrý si najít tu epizodu, kterou jste četli a pustit si. Tohle se týká televizních věcí. U filmu ale je to podobný, nicméně film se píše trošku jinak než televizní věc. Hned vysvětlím. Film je většinou delší než jeden díl seriálu, ale obsahuje pouze 3 akty. Zatímco seriál nebo televizní věc je sice kratší co do stopáže a do stránek, ale obsahuje 4 akty. Co jsou to ty akty? O tom si budeme povídat až v dalším díle. Každopádně, když se potom podíváte na ten díl, který jste četli a srovnáte si to s tím psaným textem, tak zjistíte, že ty Američani to píšou tak, že to je už natočené. Což je trošku rozdíl tam a tady u nás. U nás se scénáře ještě předělávají dost do technických scénářů, dost do nich ještě mluví dramaturgové, režiséři, kameramani, paní, co nosí kafe, paní, co už odnesla kafe, paní, co už ho vypila to kafe. No prostě, u nás jsme trošku takový víc kutilové. Tak, a v daném scénáři si najdete ty akty. Jak to mám udělat, když nevím, co to je akt? Americký seriály mají takzvaný stmívačky a ty stmívačky jsou tam proto, aby mezi ně dávali reklamu. Ty stmívačky se většinou dávají mezi akty. To znamená, že když budete koukat na seriál a bude tam delší stmívačka, než jste normálně zvyklí, že samozřejmě stmívačky oddělují také jednotlivé scény. Ty jsou ale kratší než stmívačky, které oddělují reklamu. V tomto případě vám doporučuji, abyste si shlédli nějaký seriál, třeba pirátsky. Já vím, to není úplně správné, protože nechceme krást, jsme sami autoři, takže platíme za to, aby jsme sami jednou dostali zaplacen. Na druhou stranu, pokud se to chcete naučit úplně jednoduše a vidět, kde ten akt je, nezbyde vám nic jiného, než si nějakou takovou tu kopii
pořídit. Nicméně já vás tomu nenabádám, naopak. Ty. Až pochopíte, kde jsou jednotlivý akty, tak se zaměřte na to, co se mezi nima stane. No a pak už není nic jednoduššího, než otevřít knížku třeba Sidafielda nebo knížku, která se jmenuje Scénář 21. století. Tam už vám trošku vysvětlí, jak s dějem pracovat. Jenomže než začnete pracovat s dějem, je tady jedna důležitá věc. Je totiž úplně jedno, jaký bude děj. Ale nejdůležitější je, kdo v něm bude vystupovat. To jste nevěděli, co? Teď jsem vás dostal. Postava je totiž to nejdůležitější pro spisovatele a scenáristu. Postava se může pohybovat klidně v pohádce, klidně ve fantazii nebo klidně ve vesmíru. Prostě řekněme si, že máme takového obyčejného Standu. Standovi je 35 let, právě se rozvádí, má 3 děti a taky má 2 milenky. Neví, jak jedné anebo druhé říct, že s nima nechce žít a že svou ženu miluje. Rád by se k ní vrátil, ale jeho žena už má bohužel jasno. Standa se tedy potlouká životem a dostává se do různých nebezpečných situací. Řekněme si, že tohle je základní rámec charakteru, který chcete psát. To znamená, že víte, že charakter se jmenuje Standa a má nějaký základní lidský problémy. Super, to ale nestačí. Tyhle základní lidský problémy totiž nevystaví žádný děj. A i když Standu potom ponoříte do horké kyseliny, nikomu ho nebude líto. Protože Standovo problémy má prostě každý. Standu si budeme muset vzít hezky od malička. Proč bych to dělal? Já budu psát o tom, jak je Standovi 35 a bude se rozvádět, tak proč bych dělal něco od malička nebo co? Co to melete blázen v té televizi? Věřte mi, že budete potřebovat celou osu celého Standovo života. Měli byste vědět, odkud přišel a kam spěje. To, kam spěje, pro vás bude v případě tvorby scénáře trošku důležitější než to, odkud přišel. Ale to, odkud přišel, vám zase dá základní elementy toho jeho chování. Že musíte vědět, kde se narodil, kde vyrůstal, co prožil, jaký měl první lásky, jaké bolesti a tak dále. Udělejte si nějakou osu, kde si napíšete, co Standa vlastně je zač. To jsou totiž dva typy autorů. Jedni jsou ty pinkliši, kteří tohle dělají. Mají nástěnku a na to si dávají samolepky se vším, co Standa dělal a se vším, co Standa potká a od každého charakteru mají takovouhle mapu. Já jsem ten druhý autor, který to má všechno tady. Jasně, rozdíl mezi náma je ten, že tihle možná můžou dělat složitější děje a budou na tom pracovat díl. Já možná dělám jednodušší, ličtější děje, ale taky mi to méně trvá. A hlavně nespotřebuju tolik lepících papírků. A ty jsou kurva drahý. Takže jsem vám vlastně teďka ušetřil peníze. Doufám, že mi v komentářích poděkujete. Čili už máte svýho Standu? Máte ho uchopenýho a víte, odkud přišel a kam spěje? Tak teď si zkuste Standu dát do jakékoliv situace. Nemusíte totiž hned začít psát film. Stačí si napsat situaci, kdy se Standa ocitne například v obchodním domě, ve kterém najednou začnou stříkat sprinklery. Standa má na sobě svůj nový super oblek a laptop má v taštičce, kterou si nosí sebou. Bude se Standa radovat, protože už dávno touží po nějakém dobrodružství a tohle jakoby spadlo z nebe. A nebo bude Standa pěkně nasraný, protože na ten počítač šetřil sakra dlouho a ten oblek byl drahý jako kráva. Možná je tam taky třetí možnost, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, možná Standovi přeskočí a začne celém tom krámku zabíjet lidi. Možná jo. Je jenom potřeba si říct, jaký váš Standa je. Protože tady přichází jedna nejdůležitější věc, kterou je si třeba uvědomit. Veškeré věci, které se dějí jenom proto, že si je scénárista přeje, jsou špatně. Veškeré věci, co se dějou v ději, se totiž dějou logicky, plynule. To, co by Standa udělal, se musí stát i v jeho realitě. Nevím, jestli tomu rozumíte, ale možná, když si představíte sebe. Možná jste třeba vášnivý sběratel kartiček s hokejistama. A najednou vám nabídnou, že se můžete zúčastnit večírku, na kterém budou představovat nové kotle firmy. Tady to píprem. A do toho vám vleze akce výstava hokejových kartiček a prodej hokejových kartiček v klubu vašich přátel, kde teče dobré pivo a přijdou tam vaši kamarádi a taky holka, která se vám líbí. Dáte přednost těm hrncům, anebo půjdete raději prodávat ty kartičky a kupovat kartičky. V našem příběhu se možná stane to, že potřebujeme, aby Standa šel na tu akci s těma hrncema. Nicméně Standa tohle logicky neudělá. Ale scenárista to udělat může. A to znamená, že scenárista dostane přes ruku. Nemůžete posouvat své postavy tam, kam si přejete vy. Vaše postavy nejste vy, i když jste jim samozřejmě dali život a je v nich část z vás. Ale nejste to vy. Pro boha, nejste to vy! Opravdu, věřte mi, nejste to vy! Představte si, že třeba píšete o Drakovi Šmakovi a říkáte si, že jste to vy. To jako není OK, ty vole. Takže myslím, že teď už jste mě dokonale pochopili. Vy musíte totiž Standu nejdřív poznat. Vemte si ho Standu na pivo. Okecejte s ním a poznejte, co Standa chce, co Standa dělá, kdo Standa je, co Standu trápí a tak dále. Tohle všechno budete totiž muset vědět ještě předtím, než ho posunete do nějaký situace. Když ho totiž potom do té situace dáte, Standa bude jednat logicky sám. A proto je super být spisovatele. Protože stačí vymyslet postavu a ona už to napíše za vás.
Takhle jednoduchý to samozřejmě není, ale je to blízko pravdy. Jako standu budete muset pochopit úplně všechny postavy ve svém ději, a to i ty, které jsou tam jenom malinko. Například prodavačka párku v rohlíku. I ta by měla mít nějaký svůj charakter. Jasně, nemusíte jí znát tolik, jako znáte standu, nebo jako znáte standovou ženu, která třeba v tom ději vypráví mnohem víc. Na druhou stranu znát byste jí měli i tak, protože plochý postavy nebaví nikoho. A není malých rolí ani malých postav ve scénáři, je pouze malých myšlenek a malých kreativců. Teď jsem to řekl pěkně. Všechny postavy, co kdy byly napsány, mi tleskaj. Tak a pokud už tohle máte, tak už to půjde úplně samo. Kecám, úplně samo to nepůjde, ale už to bude mnohem lepší. Zkuste si po tom, co jsem vám dneska řekl, si udělat nějakou postavu. Vymyslete si jednoduchou postavu, nemusí to být složitá postava jako Superman, Spider-Man, já nevím. Nemusíte psát kmotra od Mária Puca. Stačí, když si napíšete úplně obyčejného kluka, který je třeba podobný vám, abyste mohli vycházet hodně ze svého života. Nebo holku, pokud jste holka samozřejmě. Já nevím, jestli se na mě dívají nějaký holky. Jestli jo, tak mi to napište do komentářů, abych to věděl, dámy a pánové, já z toho budu mít radost. Máte to za domácí úkol. Napište si 3 situace, ve kterých se vaše charakteristická postava, kterou jste si vymysleli a který jste vnuknuli život, ve kterých se ocitnu. A já vám řeknu, který situace by to měly být. Ta první situace je úplně z normálního každodenního života každého jednotlivce z nás. Je to ráno, vstáváte z postele, budík jste si už 3x vypnuli, takže už docela spěcháte. Ženete se do koupelny a zjistíte, že v koupelně je brácha, nebo vaše přítelkyně, vaše manželka, váš partner. Prostě někdo je tam a vy tam potřebujete a potřebujete rychle jezdit do práce. Tak zkuste si vzít standu a udělat si s ním tuhle situaci. Jak standa reaguje? Buší na dveře jako šílenec? A nebo stojí před dveřma, čeká a prosí a říká, prosím tě, teď já to nestihnu. Nebo bere telefon a volá do práce a říká, hele, asi to nestíhám, budu tam až tak za 15 až 20 minut. Další situace bude z práce. Standa je na velký poradě, ale ještě předtím, než na ní jde, potká svého kolegu, svého nejlepšího kamaráda, který ho v práci má. Ten mu řekne, že si strašně přeje, aby ho dneska povýšili na to místo reklamního PR, nevím co, a že si to hrozně prostě přeje. Standa mu samozřejmě fandí a řekne, že určitě to dneska vyjde, kámo, třeba Karle. Anda přichází na poradu a na poradě mu ředitel řekne, že ho povyšují na to Karlovo místo. Co teď udělá Standa? Odmítne to místo? Dá výpověď? Nebo půjde a řekne Karlovi, že to bere a že prostě smůla? Povyšili mě. No, přemýšlejte o tom. A poslední situace, pojďme Standu trošku vyhrotit. Standa jede autem domů, dostane smyk, a narazí do stromu, venku prší, je zima, nějaký podzim, třeba říjen, listopad, už se nám to láme trošku do prosince, už tak malinko mrholí, sněží, lepí se mu to za krk a v autě jako na potvoru zrovna nejde topení, protože si prorazil nějakou tu, nevím, nejsem automekánik, ale chápete, prostě to netopí. A navíc tam není signál, takže si nemůže zavolat domů, nemůže si zavolat o pomoc. Co bude Standa dělat? Myslím si, že jsme si nastolili situace, které by bylo zajímavé si doma vyzkoušet. A já vám ukážu, jak to vypadá v mém podání, když vezmu Standu a dám ho do těchto 3 situací. Ale to zase až příště. Takže nakonec si to pojďme shrnout. Za prvé, jestli chcete začít psát, musíte číst. Za druhé, v čem psát? Pořiďte si Celtics. Je zadarmo a nemusíte mít hned hodinky od Apple. Když chcete teprve poznávat čas, ještě ho neumíte a už byste chtěli Apple. I vy jedni ušáci, ryšáci. A za třetí, vytvořte si super postavu, která bude uvěřitelná. Budete o ní vědět všechno, byli jste s ní už na pivu a teď ji budete posouvat do jednotlivých situací. A ze situací pak vznikají filmy. Tak jo, dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost. Tohle byl úplně můj první takovýhle vlog o psaní, takže doufám, že to bylo v pohodě. Snažím se to dělat takovou nenásilnou formou, protože nejsem pan učitel, ale mám z toho taky trochu srandu, sám jsem se to učil za pochodu. Takže pokud něco nebudete vědět, samozřejmě klidně napište dolů do komentářů. Já vám rád odpovídám úplně všem, i těm, co po mně hází rajčata. Každopádně, pokud se vám moje video líbilo a v něčem vám pomohlo, tak budu strašně rád, pokud dáte tady dole like, odběr a napíšete ten komentář. A samozřejmě, pokud to budete sdílet mezi svoje kamarády, kteří by třeba chtěli taky začít psát, no tak to bude ještě lepší samozřejmě. To bude uvidět celý svět. Celý svět širý uvidíme video. Tak to je super. Každopádně díky za pozornost, mějte se krásně, užívejte si a brzy se uvidíme v dalším díle, kde už pokročíme trochu dál. Tak jo, čau!